účastníci Havromanského koštu pálenek. Vítám vás za všechny pořadatele na 9. Havromanské slivoviciádě a koštu kysaného zelí. Dnes se bude koštovat celkem rekordních 70 vzorků pálenek a 13 vzorků kysaného zelí. Přečtu vám pravidla Havromanské slivoviciády. Soutěžit má právě ten, kdo dodal startovné. To je půl litra pálenky, pro ostatní je určená tzv. Divoká karta. To jsou tady ty 3 sklenice dobrého pití před mnou. Soutěž probíhá ve 3 kolech. Každý koštující má barevnou kartičku. Hodnotí číslem 1 až 10, přičemž 1 je nejhorší, 10 nejlepší. V prvních 2 kolech hodnotí všechny vzorky, označené stejnou barvou, jakou dostal kartičku. Do druhého kola postupuje z každé skupiny 5 nejlepších vzorků. Do třetího kola postupují z každé skupiny 2 nejlepší vzorky. Ve třetím kole hodnotí každý všech dneska 14 finálních vzorků. Vyhrává soutěžící s nejvyšším počtem bodů. Já bych chtěl upozornit, protože těch vzorků mám letos hodně, že nezlobte se na slečny a dámy, že vám budou třeba nalívat nějaký malý množství, aby zůstalo do toho třetího kola z těch nejlepších pálenek. Dostali jste kartičky na zelí, až budeme odezdávat poslední kartičky, to znamená třetí kolo, tak tam napište, který zelí vám nejvíc chutná. Děkuji vám všem za hojnou účast, myslím si, že tolik lidí tady ještě nikdy nebylo. A chtěl bych poděkovat všem sponzorům, protože tato akce je docela finančně náročná. Myslím si, že bez sponzorů bychom nic takového nemohli udělat. Chci taky poděkovat všem, nejenom pořadatelům, kteří nám s tím pomáhají, a i kamarádům, kteří tady třeba mezi náma nestojí, ale udělali pro to hodně. Chtěl bych poděkovat kamarádům z Kroměříže, protože takové množství uzenin, co dokázali nakrájet, je obdiv. A chtěl bych poděkovat ještě některým nejmenovaným dívkám, které pro vás napekli celkem 1028 koláčů. Přečtu všechny vzorky, které byly ve
Tak na 15. místě Stejskalová Jaroslava, 277 bodů. Na 14. místě Ústník Čestmír, 279 bodů. Na 13. místě Dvořáček Radek, 318 bodů. 12. místo Masaříková Miroslava, 344 bodů. 11. místo Mička Josef ze vzorkem číslo 4, 349 bodů. 10. místo Pospíšilý Pavel, 352 bodů. 9. místo Kolejka Miroslav, 355 bodů. 8. místo Halouska Antonín, 356 bodů. 7. místo Pospíšil Milan, 357 bodů. 6. místo Bezděk Dominík, 359 bodů. 5. místo Majter Jan, mladší, 360 bodů. 4. místo Kervicerová Dagmar, 366 bodů. Já nevím, proč tleskáte, já jsem ještě ty nejlepší jako neřekl. Takže 3. místo Ružičková Ludmila, 372 bodů. To už jsem vlastně říkal, že? Roštinský Petr. 388 bodů. Pan Roštinský říkal, že jestli vyhraje, že má pro nás velké překvapení, tak jsme zvědaví. Zapleskejte vítězí. Tak, vidíte překvapení. Nejlepší zelí Havrovanek má Kučera Bedřich. Číslo 2.
nám přispěli čímkoliv, proto aby se nám ten hladký průběh Slidovice povedl. Příjemný večer.